Lidi, vítám vás u dalšího videa. A tentokrát to bude zase něco trošku dalšího. A předem se omlouvám všem těm, kteří už se koukali na stream, ať už to bylo live, nebo ať už to bylo ze záznamu. Tahle ta bitva je z posledního streamu, která se nám povedla. Ale myslím si, že stojí za to ji ještě jednou vypíchnout a stojí za to ji ještě jednou takhle zvlášť okomentovat, protože hodně dlouho jsem nehrál takhle moc kulervoucí bitvu, jako byla právě tahle. Myslím si, že teda ještě jednou říkám, stojí za to ji zkomentovat znova. Takže jo, nebudu to teda protahovat. Dopředu upozorňuji, že to možná bude trošku zase další video, už jenom z toho důvodu, že samotná ta bitva je docela dost dlouhá a dělo se tam docela hodně věcí, možná, že to zase budu trošku pauzovat a podobně. Takže jenom takhle dopředu, samozřejmě chápu, že kdo už to třeba viděl, tak se na to znova koukat nebude chtít, ale na druhou stranu můžete si to aspoň porovnat, jak jsme komunikovali v podstatě live, přímo za streamu a jak to teďka vidím tu hru zpětně. Takže dost teda tyhle těch keců a vrhneme se přímo na tu hru. Jedná se o střetnutí na Malinovce. Jsme s Martinem, oba dva v desítkových metkách, já mám pademku, on má Leoše. No a já to rovnou možná pauznu tady na začátku, anebo možná budu mluvit spíš takhle dál. Co je důležitý, především na takovýchhle mapách, kde je určitý, jak se říká, choke point, určitý místo, kde se ty tanky střetávají, především heaviny, tak je důležitý zanalyzovat si sestavu těch týmů. Už jenom nahoře, počet těch kosočtverců, který jsou dvakrát překřížený, rovná se heavy tanky, tak je opravdu alarmující, když si to srovnáte s tím, kolik těch heavin máme my. Takže už to docela naznačovalo, že jezdit na ten kopec je v podstatě sebevražda. Oni mají E100, mají IS7, mají Mauser a mají T57. A my jako desítky máme jenom IS7, nás dva v metkách a T62. To ten kopec nemůžeme nikdy v životě vyhrát. Takže my jsme se s Martinem rozhodli, že raději uděláme to, že zkusíme tady kolem a zkusíme povraždit to, co uvidíme tady v těchto těch místech. No a pokračovat dál a budeme doufat, že ti naši to tam aspoň nějakou chvíli udrží a my se potom dostaneme někam třeba sem a budeme těm tankům na tom kopci střílet dozadu. Jak se nám to povedlo nebo nepovedlo, to uvidíte za chvíli. Ale každopádně tuhletu cestu můžu doporučit, především když jste třeba v četě a máte ty metka, tak právě tady na tuhletu stranu většinou nejezdí ty jejich topový silný tanky, protože ty všechny jdou na kopec a naopak se jezdí spíš třeba ty loutýry, takový ty tanky, který moc té bitvě neví co se sebou. A právě tyhlety stroje vy tady můžete nachytat, jak se říká, v nedbalkách a dát jim trošku pokouřit. A to se nám tady právě povedlo. Chytli jsme tady Tigra 2, ještě k tomu stokovýho, a následně i AMX 50 stovku. No a vzhledem k tomu, že nás ještě přijela podpořit ta T62, tak tohle je spíš jako taková snídaně pro ty desítkový metka, jo. To v podstatě je jenom taková překážka, jenom v podstatě ztráta času, dá se říct, ten Tigr nám prostě nemůže nic moc udělat. Martinovi samozřejmě jo, ale ten se držel radši zpátky, jako dobře udělal. A takže jsme to tady projeli. Ta 50 stovka se snažila trošku zoufale couvat, ale neměl šanci tady utíct, takže já jsem ho tady dvakrát trefil a mám pocit, že teďka ho někdo udělal. Tohle byla trošku smůla a tenhle ten moment teďka zpětně mě docela mrzí, protože on ještě asi tak, já nevím, půl vteřiny předtím, než umřel, tak mě stihl trefit za těch 297. A možná by to mohlo hrát ještě určitou roli potom zpětně v té bitvě, v těch pozdějších fázích, kdybych tu ránu nedostal, ale pozdě bych a honiti, stalo se. A my se teda snažíme držet toho původního plánu a to, že bychom pokračovali dál a našli, co tady kempí. Tady byla trošku smůla v tom, že půlka z těch našich tanků, které zůstaly tady na té nulové léně, tak půlka z nich jela nahoru a půlka z nich zůstala tady, což by bylo lepší, kdyby všichni se drželi spolu, buď všichni nahoru, nebo všichni kempili tady dole. Ale tak, jak se rozdělili tady, tak to nebylo asi úplně dobrý. No, já jsem už teda najel tady sem, jsem se rozsvítil. A víte, že Martin se tam trošku zapomněl. A stejně tak jako ta T62, takže já jsem mu teďka říkal, aby už se zkusil vydat tady trošku za mnou. No a tady přijde taková trošku chvilka neúplně kvalitního míření z mojí strany. Hlavně teda tahle ta rána na tu veku, to byla šťastná, jsem špatně zamířil a jsem měl štěstí, že to vůbec trefilo. A stejně tak tady tahle ta druhá rána, co teďka přijde na tu IS8, tak vidíte, že nebyla úplně dobrá. No, že Martin už se vydal pomalu za mnou a v této pasáži uvidíte neskutečnou výhodu toho pademka. A
tohle je přesně důvod, proč ho má tolik dobrých hráčů rádo, to panemko, a proč je to považovaný za jednu z nejlepších desítkových medek. A to ten pancíř. Protože jakmile potkáte něco z nižšího týru, tak jako to vidíte to, co tady já dingám. To je prostě ten vrchní plát, je skoro neprůstřelný. Muselo by to být desítkový terečko s goldama, aby mě tam probylo. A jako zase ten Armand není zase úplně takový, že by vás zachránil úplně vždycky. Ale na druhou stranu, třeba ten cent, tak má dělo na to, aby mě probil, ale musí fakt hodně dobře mířit a není to úplně jednoduchý ten tank to být. Takže to je hrozná výhoda toho pademka a strašně vám to může pomoct právě v situaci, kdy se potřebujete vypořádat s těma nižšíma týrama. Tak kdybych měl tady třeba Leoše, tak musím mít stažený půlky a bát se, co všechno mě prostří, co všechno mě trefí. A ty s tím pademkem jsem vodingal absolutní nesmysl, jo. Tam byla potenciálka, můžete se pak podívat v tom, ve výsledcích, ale já mám pocit, že tam byla potenciálka něco kolem, já nevím, 3500 asi. Takže centovi se mě teda konečně povedlo probít, asi na po 156. No a Martin už se tady právě dostal za mnou a víte, že on má ještě víc HPček než já, takže se tam vydal trošku víc dopředu. No a domluvili jsme se, že se tady zkusíme postarat tady právě o tyhle ty dva tanky. Tady jenom můžu doporučit tenhle ten mod, který, jak si můžete vidět v chatu, mě zabránil, abych po Martinovi vystřelil, tak se rozhodně hodí. Ho doporučuji, protože kdyby ho tam neměl, tak Martin teďka zbytečně přijde o nějakých plus minus 400 HPček. A teď, když se na to koukám zpětně, tak možná tuhle tu ránu jsem mohl vystřelit do toho Centuriona. Já jsem si, když jsem to hrál, tak jsem si myslel, že to neprojde. Ale teď, když se na to koukám zpětně, možná by to prošlo. No, stav bitvy je teda 7-8 a ty jejich tanky jsou až hrozivě plný, řekl bych. Fakt, za první jsou to všechno heaviny už a za druhý mají fakt moc HPček. No, ale jsou naštěstí od nás docela dost daleko, projeli ten kopec tou druhou stranou a mě se tady povedlo teďka dodat tu IS-8. A teďka, co je důležitý? Je to Malinovka. Malinovka je velká mapa, která hodně podporuje hraní na V-Range, na Kamo a na podobné věci. Máme oba dva německý tank s 0,3 přesností děla, to znamená fakt sniperský děla, který trefí úplný nesmysly, když se zadaří. Co my teďka musíme udělat je to, držet si od všech těch tanků vzdálenost a nikdy nebojovat s nikým nablízko. A ta mapa nám to dovoluje, vidíte, že prostě ten prostor, kde my můžeme manevrovat, je obrovský. A my se musíme právě tohleto držet a nejlíp se držet ve vzdálenosti takový, aby oni nás ani nebyli schopni spotnout. No a to jsem právě teďka Martinovi říkal, že odsaď musíme rychle pryč. A to z toho důvodu, že na tom kopci je pořád ta T57, která pravděpodobně z něj nesjede. A vzhledem k tomu, že z něj nesjede, tak tady nemůžeme zůstat v té pozici, protože tady on je pro nás strašně nebezpečný. A proto jedeme tady sem a snažíme se střílet toho Mauze a to VKčko. Je bohužel docela špatná rána, mě se to ještě možná trošku svezlo dolů, ale tohle jsem klidně mohl zamířit líp. No a ten Mausu se tady relativně dobře nauhloval, ačkoliv možná bych měl teďka trošku víc štěstí třeba s penetračním rolem, tak tohle mohlo projít, ale já jsem si tady nabil hýta a tady vidíte, že teďka když ten Maus se vlastně nauhluje jakoby takhle z kopečka, tak to prošlo do vrchního plátu, jo, ty hýty, opravdu. Pokud mají rovnej pancíř bez nějakého extra velkého sklopení a nebo úhlu, tak dokážou být strašně silný. Tady jenom jsem udal trošku chybu v tom, že jsem si nevšiml na minimálně dřív, že je tady tohleto VKčko. Kdyby si to všiml o vteřinu o dvě dřív a pořád bych necouval, tak bych mu možná mohl dát tu ránu dřív. A ještě by to možná mohlo něco změnit. Takhle on se tam stihl tak zamrcasit, že jsme ho oba dva dingli, tato rána, takže hodně neměl šanci projít. No, teď to teda rozhodně nevypadá dobře a v tenhle moment už jsem si myslel, že to je jasně ztracená hra, protože se tady objevilo to Aikilo a mělo 2100 HP nebo kolik, to je prostě strašně moc. Vidíte, že STčko má 1000, ISR má plná dokonce, to prostě tady už jako jsem si myslel, že je všechno ztracený. Ale jak uvidíte, tak vždycky je dobrý to vzdávat. A zase Martin má ještě opravdu hodně HP, že těch 1200, co máme, já ještě taky není úplně k zahození. No a teďka zase bylo důležitý, v těchto těch situacích je hlavně vždycky důležitý udržet si, i když těch nepřátelských tanků je dohromady víc než vás, tak je hrozně důležitý udržet všechny ty souboje v relativně férovém počtu tanků. To znamená, teďka musíme řešit tohleto STčko,
a zapomenu na ty ostatní tanky. Musíme prostě to řešit postupně. Ne všechno zahrát. Tady byla smůla v tom, že já jsem se rozsvítil, už jsem byl fakt jako hodně blízko. A bohužel jsem dostal ráno od toho STčka, což se mi teda hrozně nehodilo do krámu, protože těch 413 HP by se mi mohlo hodit někdy jiný. No, ale každopádně o STčko se Martin postaral a zbývá tady na té straně mapy ta Veka, na druhé straně mapy ty dva ISáci a Ekilo a bohužel na kopci ta T-57. Teď právě se snažíme zase využít toho, k čemu ta mapa vybízí a je dobrá. A to, najít si nějaký hezký křoví a spotit si to všechno na dálku. Prostě to je základ, jinak se to nedá vyhrát, tahle ta situace. Žádným bojem na blízko, prostě ne. No, já jsem tady chvíli rozmýšlel, co mám dělat. Tady vidíte, že jsem tu ISN nakonec strefil tím blindshotem. A teď jsem prostě nabil hýty, myslete si o tom, co chcete, ale prostě v těchto těch situacích je důležitý. Už jsme byli prostě pod tlakem a nemohli jsme si dovolit žádný rány od Inga. A teď je přesně ten moment, kdy se ty goldy musí nabít, protože tady není čas na žádný hrdinství. A my jsme potřebovali tu ISNčku vypnout co nejrychleji, co by to šlo. Takže já jsem se ho tady sesekal a naše IS-8, která celou dobu mám pocit, že nedělala absolutně nic, tak tu jejich IS-7 zabila. A zároveň Martin zabil tu IS-8 a najednou ze situace 9-12, ty situace 12-12. A všechno vypadá trošku růžovit. Jak ale uvidíte, tak ne zas až tolik, protože to Ekilo zašlo capovat. No a stále má asi, já nevím, cirka nějakých, můžeme se podívat, 1855 HPček. Což je pořád hrozně moc. No ale, jak říkám, nemůžeme nic vzdávat. No a já jsem právě teďka Martinovi říkal, aby to zkusil obět, teď mám blikám na minimapu. Že on má přece rychlejší tank, ten Laoš je pohyblivější než ta padémka o dost. A aby to zkusil obět a to Ekilo, tomu Ekilu se zkusil dostat takhle nějak do boku. A mezi tím já jsem si říkal, že se tady budu snažit pomoct tý naší IS-8 s tou Vekou. Tahle ta rána byla hodně šťastná, mám pocit, že to šlo stát z vrchu do motoru, kde ho to overmatchlo, těžko říct, ale byla to dobrá haluz každopádně, takhle jsem to ani nechtěl, aby to prošlo. Ale když mě to prošlo, ještě jsem ho zapálil, bohužel měl ten hasičák, což mě v tu chvíli trošku zklamalo, ale to bych už asi chtěl moc, aby ještě nevozil hasičák. No a Martin to teda pomalu začal objíždět. A já jsem čekal, co se tady stane, jestli tady bude jenom ta Veka, a hlavně jsem se pořád bál ty T-57, protože ta T-57 strašně dlouho nesvítila. A přeci jenom bylo by už asi od ní docela hloupý, aby pořád zůstala na tom kopci. Bylo by daleko rozumnější od něj, kdyby přijel nějak tady dolů. No, a já jsem se bál, že když tady tu ISOSmu nechám, tak ta Veka ji rozseká dozad, takže jsem... A ta ISOSma pro nás byla strašně důležitá, protože nám dovolovala mít ty nepřátel z více stran. No, a tohleto byla asi moje největší chyba, když na to teďka zpětně koukám, tohle byla asi největší chyba, kterou jsem udělal. A to ta, že se tady zastavím uprostřed ničeho a čekám na tu Veku. Ještě mě to nebude stát jakoby život teď přímo v tuhletu chvíli, ale uvidíte, že tu stejnou chybu udělám potom znova a tohle prostě nemůžete. Já se teďka zpětně docela vyčítám, protože, jak jsem říkal, nevíme, kde je ta TP7 a velice pravděpodobný je to, že to vzala co nejblíž k nám, to znamená, že jela tady tudy. A když já se tady takhle postavím, tak je sice krásný, že budu moc střílet na tu Veku, ale ta T57 pravděpodobně na mě asi uvidí. Což taky uvidíte potom následně, že se stane. No, každopádně teďka T57 tady stále není, takže já se tady začínám věnovat tomu Ekilu. Martin ho jednou pěkně probil, já jsem mu dal ještě jednu ránu. Takže Ekilo už bylo trošku, měl už trošku méně HPček. A já jsem pořád si to neuvědomil, co dělám za blbost a pořád jsem zůstával tady na tom otevřeném prostranství. A teď právě už se mi to vymstilo, protože jsem se rozsvítil a podařilo se mě zabít tu Veku, ale mám pocit, že se to všechno se běhlo úplně v jedné vteřině, trefila mě ta Veka, já jsem trefil Veku a dodělala mě ta T57 pravděpodobně někde tady z těchto těch míst, těžko říct přesně, kde byla asi někde tady v tom lesíku. No, takže já teda, co viděl XVM, jak jsem se nestřelil 8000 damage, nakonec, jak uvidíte, tak tam prošly 3 blindshoty, jeden nebo dva, nevím, dva, tři, hrozně jeden do té IS-7 a jeden do té T5-7, jo, do té T5-7 na kopci, to je jedno.
Prostě něco jsem se nastřelil, bylo to docela dost. Každopádně Martin ještě teďka má docela dobrou šanci s tím, s tou hrou něco udělat. On se dostal zhruba do těch míst, kde jsem si myslel, že by mohl být, ale bohužel to Eikolo zrovna kouká na něj. No a ta naše IS-8, on to není zrovna nejzkušenější hráč, má ještě hodně málo bitev. A asi z toho důvodu, že to Eikolo předtím dingal, nebo těžko říct, tak jsem byl, ale nebyl si Hčka. A na jednu stranu byla to dobrá volba v tom, že alespoň resetl ten cap, když už nic. Na druhou stranu, to my jsme zase tak moc nepotřebovali, protože už je stejně dost málo času do konce. No a bylo spíš důležitější, aby tomu Eikolo dal za fullovej damage, on dává za 440 a to Eikolo by to opravdu hodně zabolilo. No a co se stane teď, tak bylo to, že náš milej týpek v IS-8 se prostě rozjel. Jel do vody. A tam se utopil. Nikdo nevíme proč a jak, z jakého důvodu. Je to asi do konce mýho života tohle to zůstane záhadou. Viděli jste, že on normálně odsouval do té vody jako... Nevím. Nechtějte po mně vysvětlení, já ho neznám. Takže tímhle tím Martin zůstal teda sám. No a... Teďka to, jestli to může nebo nemůže vyhrát, tak bude hodně záležet na tom, kolik ta T57 bude mít HPček. On si rozhodně může poradit s tím E-killem. Ale kdyby ta T57 měla třeba řekněme 1000 HP, tak je pravděpodobně po něm, protože on T57 nevodingá, do Leoparda projde jakoby každý náboj z tý T57 a to dává šanci vyhrát. Tohle udělal možná trošku zbytečně, že tady nemusel střílet, to bylo úplně jasný, že ta střela neprojde. No a zhruba v tomhle momentě on si uvědomil, že má právě už jenom minutu. A tamhle se objevila ta T57 a ku podivu měla jenom 488 HPček. Takže na dvě rány pro Martina. Teď mu dal právě pěknou jako první. No a to si můžete potom, když tak schválně pustit tenhle ten konec ještě z toho live záznamu, abyste viděli to porovnání. A já jsem právě říkal teďka, aby vyjel potom EQ. To bylo šťastný, to bylo hodně šťastný. Tenhle ten bounce. No a v této situaci je jako s Leopardem se samozřejmě nakloní. Tady to EQ nemá nejmenší šanci tohleto přežít. Bohužel, tohleto bylo sice super zahraný od Martina, ale přišlo to trošku pozdě. Kdyby se tohle dostalo o minutu dřív, tak věřím tomu, že by to ještě dopadlo jinak. Každopádně můžete vidět, že už jenom 24 vteřin. A co možná teďka Martin měl udělat, tak bylo to jet jakoby směrem k tomu kepu, někam takhle tady tudy, touhletou cestou. A zkusit si tu T57 spotnout tady odsud. Já jsem mu ještě tehdy asi sám blbě poradil, řekl jsem mu, ať jde tady rovně, on by možná jel taky, tak stejně, nevím, těžko jíst. Každopádně, bohužel už se mu tu T57 nepovede spotnout ani zabít. Takže dělalo nás od výhry asi těch 98 nebo kolik plus bylo HPček u té T57. A no, zpětně řečeno, byla to docela taková hodně epická hra, trošku svým způsobem i smutná, protože si myslím, že jsme si zasloužili to vyhrát. A já jsem si nastřelil 9000 damage, necelých 8950 asi. Martin měl asi 7600, 7700, tak nějak. Měli jsme skoro zásadě, jak ve dvou vidíte, máme 11 kilů dohromady. A no, prostě byla to každopádně kulervoucí bitva jako prase. Docela mě bavili i potom hlášky v chatu na streamu, protože tam se taky ozývaly, jakože úplně takový ohlasy, lidi to hecovali. No, za mě teda úplně super zážitek tahle ta bitva. Jak říkám, nemůžete všechno vyhrát, ne vždycky všechno povede. I já jsem si myslím vám ukázal, že jsem tam udělal pár chyb, některý větší, některý menší, ze kterých se jak já, tak vy určitě můžete poučit. Ale věděli jste, že spolupráce v chatě je hrozně důležitá a právě vám doporučuji, když tak najít si na záznamu posledního streamu tuhletu bitvu. Ona začíná někdy, tuším, kolem 58-59 minuty. A třeba jenom tenhle ten konec, tuhletu část od toho třeba, co já chcípnu, tak si pustit i s tím live komentářem, jak to bylo v tu dobu na streamu, protože to si myslím, že docela stojí za to. Takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo. A nezbývá mě vás jenom tak nějak nalákat na právě další stream, ve kterým, když dá štěstí RNG a pán Bíček, tak třeba uvidíte nějakou další podobnou takovouhle bitvu. A ten stream bude zítra, v sobotu, záleží na to, v jaký den se na to koukáte, případně dneska. Prostě jednoduše sobotu od 5 hodin odpoledne.
Vím, že jsem říkal, že budu střídat v neděli, ale v neděli už mám bohužel jiný program, takže tentokrát to bude sobota. Takže jo, ještě jednou díky, že jste se koukali na tohleto videjko, budu se na vás těšit u nějakého dalšího streamu nebo něčeho podobného. A výsledky jsou samozřejmě jako vždycky v popisu a to už asi stačí. Takže jo, mějte se a čus.